Když porovnáme dva z nejimpozantnějších predátorů přírody žraloka Bílého a krokodýla, jde o fascinující srovnání dvou rozdílných světů. Každý z těchto predátorů dominuje ve svém prostředí, ale co kdyby se setkali tváří v tvář? Žralok Bílý, často přezdívaný jako král oceánu, je známý svou velikostí a neuvěřitelnou rychlostí. Dospělý jedinec může měřit až 6 metrů a vážit přes 2000 kg. Jeho hlavní zbraní je řada ostrých zubů, které jsou navrženy k rozřezávání masa. Žalok bílý je rychlý plavec, schopný dosáhnout rychlosti až 40 km za hodinu, což mu umožňuje překvapit svou kořist. Jeho smysly, zejména čich, jsou vysoce vyvinuté, což mu pomáhá vyhledávat zranitelnou kořist na velké vzdálenosti. Na druhé straně krokodýl, zejména druhý jako krokodýl mořský, je pánem sladkých i brakických vod. Krokodýly jsou známí svou brutální silou a schopností lovit na souši i ve vodě. Mohou dorůstat délky až 7 metrů a vážit více než 1000 kilogramů. Krokodýlí čelistí jsou nejsilnější mezi všemi zvířaty s tlakem zkusu přes 1600 kg na čtvereční centimetr. Tato drtivá síla je schopná rozdrtit i tvrdé skořápky želv. Krokodýly mají také schopnost tiše čekat na svou kořist a poté ji překvapit bleskovým útokem. Ale co by se stalo, kdyby se tito dva dravci setkali? Záleželo by především na tom, kde by se střed odehrál. Ve vodách hlubších oceánů by měl jasnou výhodu žralok bílý. Je rychlejší, pohybuje se plynuleji a jeho zuby jsou navrženy k efektivnímu útoku v otevřeném prostoru. Na druhou stranu, pokud by se boj odehrál v mělkých vodách nebo ve sladkých tocích, krokodýl by měl větší šance. Jeho tlustá kůže je odolná proti mnoha útokům a v mělkých vodách je mnohem obratnější než žralok. Závěrem, výsledek souboje mezi žralokem bílým a krokodýlem by závisel na prostředí. Oceánu by s největší pravděpodobností zvítězil žralok, zatímco v mělkých vodách nebo ve sladkých tocích by měl krokodýl výhodu.